Tak zdravíme všechny a vítejte u mého nového videa, kde se můžeme společně podívat na moje nově vydražené panenky. A taky tady mám nějaké rozbalování a takové maličkosti. Takže jdeme rovnou na to. Mám tady balíček, co jsem si objednala na Aukru. Jsou to vydražené panenky, nejsou to žádný prostě jako speciální edice. Tahle mě teda zaujala, protože jsem nevěděla, k čemu je ta... Ono je to takhle pohyblivý, že vlastně můžete jí přetočit hlavu a dát vlasy prostě různou barvou. Asi to nebude úplně ono. Ale tyhle ty panenky, tuhletu sadu si vybrala moje dcera. Takže je to hlavně, dnešní rozbalování jsou hlavně panenky pro ní. A já jsem si říkala, proč ne, za tak hezkou cenu. Prostě tady máme nějakou mořskou panu, taky moc krásná. Takže budeme mít novou sbírku. Bude zase trochu víc s čím si hrát. A mám z toho velikou radost, protože prostě kdo by neměl rád nové věci, nové panenky. Musím říct, že jsou takový jako základní samozřejmě pohyby, ale moc se mi to líbilo. Hlavně teda dcera bude mít velikou radost. Já jsem ten balíček vlastně rozdělala až dneska, takže opravdu tahle se mi teda líbila z té fotky asi nejvíc. Ta bude potřebovat umýt vlasy, rozčesat a dát nějaký přípravek, ale musím říct, že je fakt hezká teda. Mám takhle teda jeden balíček 4 panenek. Aha, tady ani nemůže sedět víc. To je zvláštní. No nevadí. Taky se těším tamhle na tu kočičku. Doufám, že bude kompatibilní takhle s panenkami Barbie, abychom mohli mít nějakého mazlíčka pro ně. Teďka tady mám druhý balíček, kde je vlastně nevěsta s ženichem. Kdo si vzpomíná, tak tohle jsou Barbie z roku 98, myslím. 98. Ta teda z tady těch všech mě zaujala jako nejvíc, protože prostě ona má tak jemný vlasy. Oproti těm novějším Barbie, tak oni dřív prostě měli to stejný jako ta Pocahontas stará, kterou jsem mimochodem už jako nikde ji nemůžu sehnat. Tamtu. Teď si ani nepamatuju ročník, ale scháněla jsem ji, nemůžu ji sehnat. Tak oni prostě mají tak jemně dělaný vlasy. Dřív asi to bylo z trošku jiných materiálů. Takže tahle je rozhodně moje číslo 1 z dnešního balíčku nových panenek. Šaty samozřejmě jednoduchý, kytička nějaká. Asi to nebude úplně jako nevěsta navždycky. Asi rozhodně ne. Taky by se mi líbilo, aby měla nový tělo, protože ta hlava i ty vlasy mi přijdou naprosto nádherný. Fakt jako tahle se mi moc líbí. Je to tak nějaká baletka, asi to byla, nevím. Já ty kolekce úplně nesleduju, nikdy jsem to moc jako nesledovala, nemám čas. Trošku prostě mám ráda jenom panenky a to neznamená, že musím sledovat, kdy co vychází a mít nejnovější. Mě nevadí takhle si koupit prostě už použité. Tady máme teda ženicha. Ten má takový zvláštně ulepený vlasy. Asi pogelovaný, takže taky dostane nějakou péči následnou. Ale já si nemůžu pomoct. Já když jsem viděla tohohle vlasatýho Kena, tak prostě toho jsem musela mít. A s ním šla ta nevěsta, což bylo jako takový bonus, protože vlastně
jak už jsem říkala, tak se mi líbí ze všech těch barbínek jako nejvíc z toho dnešního balíčku. A ten Ken teda nemá vůbec pohyblivost, jako ty ostatní, který mají vlasy takhle přirozený, tak tam mají pohyblivý vlastně lokte, mají pohyblivý kolena. A bohužel je to tady rozbitý, asi aby rovnou mohl na svatební noc. No, tak tenhle je 2009, hlava je taky 2009. No, tak tam ty ostatní Kenové, který mám, tak ty teda mají tu artikulaci mnohem lepší. Ale to vůbec nevadí. Já jsem ráda, že mám dalšího blondětýho do sbírky. Klidně pak tady přinesu všechny svoje Keny, ukážu vám, jakou mám vlastně, kolik mám teďka momentálně Kenů a přidáme tam fešáka, ženicha, aby se seznámili. Tak, mám tady teda poslední balíček těch panenek a tam je hodně nějakých věcí. Má to být teda Barbie kuchařka a Barbie cestovatelka asi. Takže to si taky vybírala dcera, takže to není úplně jako pro mě. To jsou ty novější, ale jsou krásný teda, musím říct, i to oblečení je fakt nádherné. A tahle dokonce, no tak to je velký překvapení pro mě. To jsem netušila. Aha, a kolena teda nemá ohybatelný, ale ruce má, no tak to teda je skvělý, takhle se teďka cítím. To mě překvapilo, to jsem nečekala. Jak říkám, já ty kolekce nesleduju, ale za každou jako pohyblivou panenku jsem nesmírně vděčná. Já to prostě miluju, protože pak se to dá naaranžovat, aby fakt jako ty pózy, vypadá to přirozeně, nejsou to strnulý, tahle teda má aspoň ohnutou ruku, ale zase, že jo. Na hraní je to super a myslím si, že dcera bude moc ráda. Ale tuhle si teda asi trošku jako zaberu pro sebe. Má i krásný vlasy, musím říct. A hrozně se mi líbí ten kabátek její, to je fakt krásný, celkově i ty legíny pod tím jsou fakt krásný. Takže z téhle mám taky teda velkou radost, to jsem nečekala, že mě to tak jako udělá radost. No, takže vlásky taky trošku se o ně pak postaráme, ale nejsou jako špatný. Ale teda fakt z toho mám radost, z toho mám velkou radost. No, takže a teď si můžeme podívat na nějaký ty doplňky, které k tomu byly. Takže tohle je teda pro tu kuchařku, tady nějaká pánvička, pití, špachtle, jako asi budeme smažit vajíčka nebo něco. A tady takovýhle kleště. Já vlastně mám v podstatě z vybavení takovýchhle doplňků nemám vlastně vůbec nic, jenom něco, co jsem si vyráběla. Třeba tamhle všechno jsem jako vyráběla, ale takhle nádobí nemám, takže z toho mám taky velkou radost. Takhle ještě džbánek a rukavice. To jsem teda zvědavá. Aha, na kterou to bude ruku. Asi tady. Aha, takže to je jenom dekorativní. To na ty ruce ani nenarveme. Leda, že bychom odstřihli palec a to samozřejmě dělat nikdo nechce. Ale na hraní asi to bude dobrý. Tady ještě hrneček. Ten krásně do té ruky padne. Až na to, že se trochu tím kafem polejvá. Nebo čajem, nebo co tam můžeme mít. Tak to je super. A k té cestovatelce teda, tak to bylo to kuchyňský. A k té cestovatelce teda máme tady kufřík. Já musím tady trošku přearanžovat, abychom tady měli místo, abyste to dobře viděli. Tak, nebo manželský pár dáme taky stranou. Tady kuchařku taky můžeme dát na stranu. Tady jsou ty doplňky. A tady ještě kufřík vlastně s doplňkama pro tu. To je roztomilý. To je roztomilý cestovní polštář. Kde pak je?
To je roztomilý, to jsem zvědavá, jestli si to takhle, dá se to dát. Dá se to dát, superový. Superový, ta kočička vypadá neskutečně roztomilé. Já miluji kočičky. Mám i nějaký pejsky, co si třeba hrajeme na veterinářku. Barbie veterinářka, žádnou teda veterinářku přímo nemám. Ale jestli si vzpomínáte, tak v minulém balíčku jsem měla panenku takovou tmavší pleti a měla vlastně laboratorní plášť, takže to jsme si hráli, že to je veterinářka, protože máme spoustu pejsků, se kterými se dá hrát. Takže jsme ošetřovali pejsky, ale nemám kočičku, právě proto jsem si tamhle koupila tu kočičku. A už to nebudu díl zdržovat, ještě teda se podíváme na tady ty doplňky, to vypadá moc hezky. Tak spoustu takovýchhle doplňků jsem měla, když jsem byla malá. A je to prostě úplně skvělý. Pak ta hra samozřejmě s dětma, že já si nehraju tak sama, ale s těma dětma je to pak jako o něčem jiným a zabavějí se s tím mnohem díl. Hřeben tam máme ještě, nějaký přípravek, to vypadá hezky. A fén je v kufru. Takže tady máme takhle Barbie cestovatelku s kufrem. A mám tady obrovský balíček ještě. A když říkám obrovský, tak fakt obrovský. Tady těch doplňků. Protože jsem si vydražila i balíček těch doplňků. A to je teda fakt. To je megální balíček. Stálo mě to, vydražila jsem to asi za 128 korun. A protože právě žádný doplňky nemám, tady ty maličkatý, tak jsem si říkala, že to prostě zkusím vydražit a ejhle, tak se mi to povedlo. Takže takhle máme dva regály a hrozně moc věcí. Já ani nevím, jestli to bude na tom videu jako dobře vidět, jestli to mám vůbec tady takhle všechno vyndavat. Nějaký košíčky tady máme. Další kufřík, to je super. Můžu cestovat, můžu novomanželé odjet na svatební cestu. Tak jsou tady takový nějaký ještě květináček, do toho můžu vyrobit nebo tam dát dokonce nějakou tu kytku. Uvidíme. To je hrozně moc hezkých věcí. Hřebeny, tady něco, tak to můžeme mít další věci pro zvěrolékařku. Myslím si, tady bude spoustu jako takových drobností, to bude všechno moc být pro zvířátka. Foťák tady je. No, to je paráda. Z toho mám velkou radost. A věřím, že to jako užijeme i s dětmi. Taková kabelka nějaká zářivá. A si to nebudu úplně tady rozdělávat, jsou tady i nějaký maličkatý věcičky, nějaká pokladna, nekompatibilní úplně s Barbie velikostně, ale to nevadí. Dám to dceři k nějakým jiným hračkám. Ale je to super. Z toho mám radost. Tady máme další pánvičku, nějaká mistička. No tak ta musí být pro kočičku nebo pro pejska. Tady jsou nějaký doplňky. To všechno asi nebudu tady vysypávat. Trvalo by to asi dlouho. Což by úplně tak nevadilo, ale spíš tady s tím nechci chrastit. Tady jsou ramínka takhle, takže paráda, musím vyrobit skříň. Skříň jsem si ještě nevyrobila, žádnou koupenou nemám. Ani nevím, jako koupenou bych si asi už se na výrobu té skříně chystám hrozně dlouho a ještě jsem si na to prostě neudělala čas. Mám to hodně, ale rozhodně se na to chystám a ramínka se 100% budou hodit, tak z toho mám taky radost. A já nevím, tak já to trošku jenom takhle prohrabu, ukážu vám pár věcí. Tady jsou ještě nějaký mističky tak to se hodí pro zvířátka, další kyblíček, hřebínek, no jsou to takový poklady, prostě, to k těm Barbie prostě patří, nějaká čelenka, korunka, to teda zkusíme tady. Aha.
Možná trošku zandat do hlavy. No, nevypadá to špatně. Nevypadá to špatně, rozhodně jsou to takový doplňky, který prostě ty Barbie potřebujou do svýho domečku, do svýho království. Takže to rozhodně mám radost. Tady nějaký zrcátko. To si tady můžeme dát. Takže z toho mám fakt radost. Tady je lapičková mistička. No tak to je roztomilý. Tady do toho taková růžová kost. Takže to můžu pak přinést své pejsky, který mám a můžou si dát kostičku. Tahle je teda mnohem hezčí. Musím říct, že to je taková ta nakousání. Tak to si tady nachystáme. Lahvička pro miminko. No to jsou prostě poklady. Nějaký rádio taky. To si všechno chci takhle i tady ty jednobarevný si pak upravím nějakýma barvama. Mám i barvy s maličkatým štětcem, takže to si pak všechno upravím, aby to bylo takový víc realistický. A no, na to se taky teda těším. Takový nějaký tady kabelky. Co je tohle taky kabelka? No, tak to máme teda tady fakt jako poklady. Holící strojek. Tak to je bezvadný. Tak to můžeme holit zvířátka, holit nějaký pejsky, nějaká lahev, fén, kuře do misky, nějaká helma, hřebínku je tady hrozně moc. To ani nevím, co s nima budu dělat. Tohle byl asi telefon. A sluchátka, no, jsou to teda poklady. Nějaký šperky. No, tak já to dám stranou, protože já se prostě nemůžu dočkat. Nemůžu se dočkat tady na tu kočičku. Takže jdu rozdělat a jsem fakt na to zvědavá. Já jsem v životě takovýhle kapsle jako nekupovala. Koupila jsem to teda v Pepku, kdo by chtěl vidět. Tak v Pepku za 90 korun. Doufám, že hrozně moc doufám, že to se blbě rozdělává. Asi jsem to dělala blbě. A doufám, že to bude takový kompatibilní teda velikostně k těm panenkám. Moc si to přeju. Ona je fialová. No ty oči teda nic moc za mě. Chtěla bych, aby vypadala víc jako realisticky. A taky je fialová. Ale to asi nevadí. No. Ale kompatibilní jako velikostně to rozhodně je. Takže to je perfektní. To jsem teda ráda. A podíváme se tady. No, tahle je taky krásná. Takhle je ta bílá. A nebo tahle zrzavá. No tak ta je rozkošná úplně. Ta černá je taky teda krásná. No tak to se budu muset asi ještě Molly. Aha, ještě tady Rosie Bella. Jo, takhle má to i ouška na tu. Aha, to je zajímavý. Akorát teda tady nevidím tu naší, jestli my teda máme Molly, ale sedící. Asi jo, asi jich je prostě takhle, jsou v různých kombinacích těch pozic. No ale ta bílá, rozhodně bych chtěla bílou nebo zrzavou. Tu zrzavou, ta je úplně úžasná. Ta mi přijde úplně dokonalá. Nebo takhle černou, prostě ty přirozené barvy. Tahle růžová třeba se mi vůbec nelíbí. Ale no ta Bella je taky taková barvy siamský kočky, ale oči jsou teda, rozhodně bych si je přebarvila. Ale ta zrzečka teda milý, ta je nádherná. K tomu teda je takhle balíček ještě těch oušek. Je k tomu nějaký klubíčko a lahvička. No, lahvičkou teda kočičku fakt krmit nebudu. Ale jako třeba pro miminko si myslím, že to je skvělá velikost. Tak a klubíčko se dá taky takhle zandat jí do té pusinky. No,
zajímavý rozhodně. Rozhodně se mi to líbí. Jako v podstatě vůbec jsem nevěděla, co čekat. Vůbec jsem fakt nevěděla, jako, jak tohle to dopadne. Ale tady ty kapsle jsou jako super. A myslím si, že tohle budu moct využít na nějaké tvoření rozhodně, protože jsem viděla i videa na výrobu třeba kolíbky, takhle z té kapsle. No, tohle teda asi úplně nevyužiju, ale jako nápad to je hezký. Nápad to je hezký, že se to dá i připnout pak na tašku. A takže tak, no, tak to z toho mám radost. Pak tady mám teda ještě jedno, to bylo v akci. Ty šaty se mi hrozně moc líbily. Boty se mi zdají teda takový maličkatý, ale podíváme se na to. Tak šaty mi teda připadají fakt tak krásný, mně se hrozně líbí ten design. Tohle je teda trošku takováhle velká cedulka, takže to odstřihnu a rovnou to zkusíme teda tady na Pocahontas. Jsem zvědavá. Rozhodně ten suchý zip je takový ten kvalitnější. A ty šaty celkově jsou, řekla bych, že jako srovnatelný s Mattel kvalitou. Fakt jako to nebude nic, co se hnedka začne párat. I proto jsem si je právě koupila, že jsem si říkala, že jsou krásný. No, ten design se mi moc líbí. I takhle, že to je vlastně okolo toho krku tak netypicky. To se mi moc líbí. Asi teda dobrý za mě. Jsou krásný, jsou fakt krásný, ten design se mi hrozně moc líbil. Boty teda, jo, boty seděj, což teda se mi zdály hrozně maličkatý, ale asi se mi to jenom zdálo. No a brýle jsou teda takový nějakýho profesora. No, brýle asi spíš takhle jenom na hlavu. Když takhle nejdou vidět ani na těch černých vlasech, ale to nevadí. No, šaty teda krásný, kočička, zrovna mě mrzí, že je fialová, že to není tak jako kočičí přirozená barva. Klubíčko dáme tady. Ale rozhodně z toho mám velikánskou radost ze všech těch věcí. Z těch doplňků teda asi nejvíc. Z těch doplňků mám největší radost, to je prostě krása. No, takže já moc děkuju, pokud jste video dokoukali až sem. Budu se těšit na příště a fakt mám velkou radost, že jsem si to takhle mohla rozbalit s váma a snad se vám to líbilo. Kdo prostě má rád panenky, tak třeba se rád dívá takhle na videa. Takže já moc děkuju a mějte se krásně. Hrajte si víc s panenkama, protože to kor teda malí děti, že jo, samozřejmě, ale kdo je třeba takhle jako má pro radost a aby si občas i něco třeba vyrobil, jako já, tak rozhodně si myslím, že to je super. A měli byste dělat to, co vás baví. A jestli prostě někoho baví takhle panenky, jako baví mě, tak rozhodně se za to nestyďte a prostě jděte si za svým, dělejte, co máte rádi, obklopujte se krásnými věcmi, samozřejmě nehordovat, ale obklopovat se prostě věcmi, které vám dělají radost. To je podle mě hrozně moc důležitý, abychom byli šťastní. Takže já se s váma loučím, ženich s nevěstou se s váma loučí Pocahontas, všichni se tady loučej a mějte krásný den. Ahoj!